Dneska vás vítám u dalšího videa. Jsem tady s kamarádkou. Ahoj. A dneska se budeme dívat na Fizzyho. A bude to docela zajímavý, protože se koukneme asi na jeho 15 videí, možná i 30. A uvidíme, jak to dopadne, protože další video se koukneme na moje videa společně s kamarádkou. A to je tak vtipný, že to se docela zasmějete. Tak já si myslím, že můžeme jít na to. Dobrý lidi, takže máme s Verčou vybraný video a jdeme se na něj kouknout. Takového šesta. Čau, já jsem jmenu Fizzy a vítám vás u svýho dalšího herního videa. Lidi, dneska strávím 5 nocí ve strašidelném hotelu, který vlastní Shrek. Upřímně, jsem opravdu zvědavý, jestli to zvládneme. No uvidíme, jestli to taky s Verčou zvládneme. Ha, protože já si myslím, že se spíš strachy odejdeme. A pokud se vám takovýho videa líbí, tak běžte do klidu. Ten Shrek po něm pojede jako motorka. Je úplně. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že rovnou můžeme začít. Možná teď toto video i trochu zkrátíme, protože tam dáme i menší předehry, které tam nebudou a měly by tam být. Počkejte chvilku. No dobrá, tak jo, pojďme se tam podívat, takže vůbec nevím, kudy se jde do druhého patra. Tak, tady je to zamčený, tady je to taky zamčený. No teda, tak to vypadá, že zbývají tyhle ty dveře, tak se tam pojďme podívat. Tak, co? Teda, lidi, tady to vypadá celkem děsivě. Otevřeme? Ou! Oh, lidi, vidíte to? Tady visí oslík, no? Nebyl náhodou oslík vždycky Šrekův kamarád? Tohle není dobrý, už tohle vypadá opravdu děsivě. Ale pojďme nahoru se podívat. No, bez tak je tam náš pokoj, když Šrek nám vlastně neřekl, kde se... Co? Lidi, viděli jste to? Tam někdo někoho táhl. No, dobrá, tak jo, koukneme. Sem nemůžeme. Se můžeme, super, no a... taky nemám moc dobrý mod, teda... Pokoj, teda. Pokoj, ale ještě než půjdeme spát, tak musíme jít do koupelny. No asi musíme se jí vyčistit z obky, tak jo, pojďme ven. Tak... Takže trochu budem zkracovat, takže chvilku počkejte. Pojďme se zeptat Šreka a třeba nám odpoví, kde se nachází koupelna. Koupelna se nachází na levo ode mě. Koupelna, no... Tak, a co tady mám dělat? Lidi, ale tuto, já jsem se na to ještě díval před videem s kamarádkou. Jo. A není to vůbec jako málo děsivý. Jako je pro nás, jak kdyby je to málo děsivý, že jo? Jo. Ale pro vás, kdo se toho bojí, tak se na to radši nekoukejte. Protože, jo, protože to video se jmenuje 5 nocí ve strašidelném hotelu u Šreka, extrémní hruza, jo? Tak se na to prosím nedívejte, pokud máte strach. A my jdeme pokračovat. Oh, vypadá to, že jsem si musel dojít na záchod. Lidi, tahle hra je fakt podivná. Ale dobrá, já mám si ještě vyčistit zuby? Ne. Dobrá, tak jo, pojďme ven. Tak, nevím, jestli se mám na něco Šreka zeptat, ale Šrek vůbec nemluví, tak to vypadá, že můžeme jít spát, takže pojďme rychle nahoru a já si myslím, že první noc už máme za sebou. Tak, nechápu, proč vždycky po těch schodech jdu tak pomalu, ale pojďme. Trošku se bojím tady chodit, ale dobrá, tak jo, pojďme spát. Tak jo, lidi, nacházíme se druhou noc u Šreka, no, pojďme se rovnou zeptat. O, vítej zpátky, co jsi dneska dělal? Lidi, já mu odpovím úplně jednoduše, dneska jsem tvrdě pracoval. No jsem zvědavý, co odpoví. Potřeboval bych tady uklidit, nemám na to čas. Nemohl bys mi pomoct. Zaplatím ti za to. To zní dobře, tak jo, jdu do toho. Super, vidíš ty boxy, který jsou za tebou? Prosím, odvez je nahoru do první místnosti. Tak jo, pojďme na to lidi, tak vemu tady ty boxy, i když jestli si vzpomínám, tak první místnost předtím nahoře byla zamčená. To vypadá, že ji Šrek konečně odemkl. Aspoň uvidíme, co se tam nachází, tak pojďme rychle, dobrý. No lidi, aspoň tady máme malou prácičku, třeba si tady trošku přivyděláme. Dobrý, první krabice je hotová, tak jo, tak ještě ty zbylý. No a pojďme na to. A poslední krabice, každopádně všiml jsem si tady tyhle tý nástěnky a tyhle nástroje jsou fakt celkem děsivý. Upřímně nevím, na co je Šrek může používat, ale už tohle je divný, takže pojďme rychle dolů.
Tak a třeba nám Šrek rovnou zaplatí, jsem zvědavej. Skvěle, teď jdi spát, zaplatím ti zítra. Dobrou noc. Co? Lidi, já se chtěl on zaplatit, mu nikdy nezaplatí. Ne. Omlouvám se, my jsme se tady o ničem bavili. Ale on by mu zaplatil. Tak, dobrý. A já si myslím, že dnešní noc už je zaplatil. Jo, ale jak je to, jak je to strašidelné. Dívejte, dívejte. Fuj! Co to bylo? Lidi, to vypadá, že to byla noční můra. No dobrá, jsme rovnou v třetí noci, tak pojďme rovnou za Šrekem, i když trošku se ho opravdu začínám bát. Vítej zpátky, jak se ti spalo tuhle noc? No, upřímně moc dobře se mi nespalo, protože jsem měl noční můru. To mě mrzí, doufám, že jsi v pohodě, protože pro tebe mám novou práci pro dnešek. Potřebuji, aby jsi si vzal koště v té místnosti, kde jsi včera odnášel krabice a začni uklízet koupelnu, prosím. Dobrá, tak jo, jdeme na to, vypadá to, že mi nic jiného nezbývá. Tak, pojďme rychle. No, tady to zkusíme být. Tak, a se zvědavej, co se v té místnosti teď nachází. Doufám, že mě tam nic nepřekvapí. Dobrý, nic mě tady nepřekvapilo a koště tady skutečně je, takže pojďme dolů. Tak, dobrý, a pojďme zametat. No, upřímně nevím, jak se zametá. Dobrý, to je celkem v pohodě. Tak, to stačí. Co myslíte, stačí to Šrekovi? No asi jo, bez tak to tady stejně nepozná. Upřímně, tahle podlaha není čistá, i když jsem ji uklidil. Tak jo, pojďme. Co? Lidi, vidíte to, kde je Šrek? On někam zmizel. A vzal jsem si klíč, myslíte, že je od téhle místnosti? Jo, je od téhle místnosti. Trošku se bojím, že mě tady někde Šrek překvapí. Lidi, co je na tom napsaný, jo? No, upřímně to nejde vůbec přečíst. No tak pojďme zpátky. Šrek tady není. Co tady? Jak si to přechci? Mám jít spát? Já nevím. Upřímně by mě zajímalo, kde se teď nachází. Bojím se, že bude nahoře, někde třeba v mým pokoji. Tam bych si nejradši zamknul a měl soukromí. No, nevím. Tak pojďme spát, lidi. Co? Mám běžet? A neotáčet se? Co? Lidi, co se to děje? Další noční můra? Tohle je fakt děsivý. No, tak jo, běžím, běžím co nejrychleji. Radši se nebudu otáčet nebo zavřený nožek. Lidi, tak tohle byla fakt lekačka. Ale dobrá, tak jo, nacházíme se uprostřed třetí noci. Tak, jdeme za Šrekem? Já nevím, lidi. Ta třetí noc právě není vůbec v pohodě, že? Má, ale ještě ta pátá, hej. To už bude fakt extrém, že jo? Proto by mě zajímalo, kam zmizel, byl by spíš někde pobíhal na chodbách. O, je pozdě večer, pane, proč se pořád vzmůru? Měl jsem opět noční můru a upřímně zajímalo by mě, proč Šrek včera v noci odešel, no pojďme se ho zeptat. Promiň, musel jsem jít něco udělat a koukal jsem na toalety, vypadají velmi čistě, děkuji ti, jdi spát, je pozdě večer. Dobře, tak jo lidi, pojďme rovnou spát, tak, utíkám. Co? Zákaz vstupu? No vypadá to, že Šrek si dal sem značku na jeho limonády. Upřímně vůbec nevím, co se tam nachází, ale co jinýho by tam bylo. Dobrá, tak jo, pojďme spát, takže lidi, dobrou noc. Jo, lidi, nacházíme se ve čtvrtý noci. No, upřímně, teď je to trošku divný. Šrek má rozbitou žárovku. A jo, obličej vypadá zvláštně. Je víc naštvaný a opravdu divnej. No, pojďme se ho zeptat, jestli se s ním něco nestalo. Ano, ano, všechno je v pohodě, ale mám malý problém se světlem, brzy to opravím. Dobře, to je asi v pohodě, a Šreku, potřebuješ mě dneska na něco? Ne, nebo ano, vadí ti krev? Co? Co je to za otázku, proč se mě ptá? Jdi se znova pro koště a pak ti uklidit koupelnu. No, dobře, tak jo, asi mi nic jiného nezbývá, takže lidi, pojďme se tam vydat. Tak, utíkám. No, tak jo, pojďme rovnou pro koště. Tak jo, koště mám, koupelna se nachází tady. Verčo? Tak pojďme. Ale on, ta pátá noc už se... Lidi, co to je? Děláte si srandu? Co se to tady stalo, sakra? Lidi, vůbec nevím. Šrek! Lidi, co to se mnou udělal? No upřímně, teď nevím, co se bude dít. Co? Nacházím se v nějaký totálně podivný místnosti. Backrooms, ne? Lidi, vypadá to,
to, že ten šek tomu člověku něco udělal. No doufám, že ten člověk žije. Tak, a co teď? Pojďme se zeptat šeka. Jestli chceš, abych tě pustil ven, tak musíš vyhrát moji challenge. Sebej pro mě 40 cibulek. Máš na to jednu minutu. Tak jo lidi, máme 50 vteřin na to pozbírat 40 cibulek. To skoro nikdo nestihne. Tak pojďme na to. Tak. Upřímně doufám, že to zvládnu. Dobrý. Tak. Musím se dívat opravdu všude. Upřímně by mě zajímalo, co se stane, když mi dojde čas, protože si myslím, že to brzy nastane. Zbývá mi posledních 10 vteřin. Tak. Dobrý. On nemá lidi šance. Co opravdu dochází? Ještě mi jich zbývá 18. Dobrý. Tak, pojďme jich opět další. A čas došel, což znamená, že... Jak tak slyším, šek asi vyběhl a jde po nás. Tak pojďme prosím rychle. Oh. Ne. Lidi, kde se ten šek nachází? Ne. Sakra. Teď nevím, kam mám běžet. No lidi, tohle není dobrý. Ach jo. A ne. Zkusíme mu týst. Sakra. Ach jo lidi, no vypadá to, že to musíme zkusit znova. Tak pojďme na to. Lidi, opět mi došel čas a zbývá mi 9 cibulek. Tak pojďme na to. Tak. Dobrý, prosím, ať se tady nacházíte zbylí. Dobrý. Tak posledních 5. Sakra, tady je poslední. A vypadá to, že šek už je opět blízko. Dobrý, utekli jsme mu. Poslední 2! Tak jo, lidi, opravdu chvátám, ale šek je někde za mnou. Tak jo, musíme je rychle najít. Doufám, že se nachází někde tady. Pojď, Fizi! Dobrý! Poslední! Jo, super! No, teda lidi, tohle je opravdu zvláštní konec hry. Ale vypadá to, že jsme na konci. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně běžte dolů, klidněte tlačítko lajku, pojďme to na takových 20 tisíc. Takže máme dokoukaný další video a my s Verčou jdeme vybrat takový teďka kratší. Máme další video vybraný. Který si dneska udělal čas a bude dneska v našem vlogu. Čau tady. Díkle. Já jsem mu zmačkal, Fizi. Co ani říkáš tady? Hajdou mě lidi. Mě se říká kamera lidi, omlouvám se. Jo? Přesně tak, dneska je tady Jezdenda a ostatní na nás čekají. Zdendu! Zdenda pan, Zdenda tady. Tak lidi, otevíráme tady... Lidi? Já teďka tady stupnu video a chci vám říct, že pojedu na tady kemp. Zkusím se domluvit i s kamarádkou, jestli by jim to nezaplatili, ale to skoro za 10 tisíc. Já nevím. Taky možná pojedu, takže těšte se. Uvidíme. Tak asi to nebudeme okecávat a můžeme jít dál na to. Dobrý, a jedeme. Tak, tady doufám, že jsi připravený. Já se bojím. Hodně bezpečnost, jo, tady jsou vás. Tam jste vychytávka. Hezky. Táčko mě. Ukazuje, kolik jde. A to je fakt jako pravý? To tam je normálně? Nebo jsi to tam namontoval? To už tam bylo. To je limitovaná edice favoritu. A něco si machnoval s tím, co já mám v hodině. To je lepší. Takový diody tam nemám. Tak lidi, konečně jsme se přesunuli na místo, přijeli jsme se našim merch autem a máme tady kolo štěstí, které vám hned ukážeme. Tak, mrkněte na něj, tady máme spoustu úkolů, ať už obarvit vlasy na zelenou, depilaci, facku nebo čili omáčku, tady jste připravený? Já nechci tu depilaci. Jo, on ji dostane lidi, on ji dostane tu depilaci a oni mu uholí a oni mu uholí to, co nebudete čekat, co se totálně zasmějete. Večer, tým to nemusíš prozrazovat. Já to právě nebudu, to je takový překvapení menší. Hrozně vtipný. A jestli jste to viděli, tak to neříkejte ostatním. Jo. Nakonec to bude takový překvapko, doufím, že mu padne depilace. Jo, padne depilačka. Jednou depilačka. Pardon, lidi.
Mě nachval ten fyzik. Já ho teďka hraju. Ale to nejlepší u tebe. Fyzik, když se na toto dívá, tak... On je tak bohatý, že má Audinu, já se nedívám. Komu? Komu? Fyzinu. Fyzin nemá Audinu! On má tak... On má... On nemá Audinu. No, to má spíš tady, veš? Teda povorozlik. Teďka CZ. Jo, Fyza, kdyby se to doopravdy díval, tak se díváme na tvoje videa, jak steak, ale je to i v takovém háčku, že mohla by si mi zavolat a je to číslo, to ti řeknu někdy, ty bye bye. Čau, Fyzi! Já už mám zombíka. Úkol si myslím, že super, takže teď jsem zvědavý na dalšího člověka, který bude točit. A to je Stenda, takže Zeno, těším se na tebe. Tak, jsem zvědavý. A se omlouvám za to, jak je to tam, jak je tam ta barva, ale já za to nemůžu, lidi. Jo. Cože, no tak to je mega, tak jo, takže Zdendo, co jsme si pro tohle stop připravili? Takže pro tohle, tady máme připravený ingredience. Přesně tak, máme tady kýbl, který můžete vidět, a tašku, ve které máme sliz, a máme tady vody připravený na to, tak tohle to si fakt užijeme, Kájo. Máš se na co těšit? Tak, nádhera, pěkný. Tak, teď zalejeme to vodou. Držte jí, nebo uteče. Nikam neutíkej, hele, nikam neutíkej. Lidi, tady mu se líbí náš sliz, který je ve výsledku žele. Tak co, Kájo, jsi připravena? Na fyzi. Ta fyzi. Debila, co? Ona pak je, ale mi to tady říkal. Slyši, a je to tam? Jaj, mal, že to svítám já? Ne. Ty vole, to je divný, pokud s tebou točím video a už je to takový zprostňárny. Tady je hodně chvíků, tam to bude. Ne, to bude. Jo, vem toho co nejvíc. Ještě, že je teď zima. Teďka budu nosit dlouhý kalhoty. Ne, to tolik ne. Pořádně, to musíš to, krásně. To jo, musíš to zahrát, musíš takhle, no. Jo, ne, ne, ne. Jo. Já se omlouvám, ale je tam reklama, tak mi to stopne. Lidi, jsme zpátky. Ne, já na to nemám žaludek. Tak to někdo jiný. Já to udělám. Mě fakt blbě. 3, 2, 1, teď. Jo, hej, co to je? Teď se fakt cítím úplně, já nevím. Tak hej, to je jemný. Tak lidi, a jsme úplně na závěr. Poslední člověk, který si jde zatočit. A doufejme, že mu padne nějaký silný úkol. Takže tady, můžeš? Lidi, budete tady! Lidi, je tady vtipný věc. Depilace, lidi! A teď lidi uvidíte, co se stane. Takže tady,
Už víš, kam tě to nalepíme? Na zadek, tam mi nikdo nekouká. Tak jo, dobře, tak jdeme na to. Tyjo, to je trošku uchylný to, to natáčet tady. Ty vlázor. Lidi, tak se to je síla. Kámo, to bude mít milion views, tak asi to tam to Lidi, teď se dívejte, já vám to přiblížím. Na jeho prdel. Tak tohle je nejvíc. A dokoukáme to, to nebudeme dokoukávat, ale na rovnou další video. Tak jsme vybrali s Verčou písničku, která je docela dobrá. Zkoukejte. Víte, tento song už vyšel aspoň před 5 měsícema. Co? To už je tak starý? Už přišel teda před rokem. Už. Se natočil. Bude to tak, že teďka se nebudeme chvilku dívat na Fizzyho, což je poslední video v tomto videu. To jsem řekl docela hloupě. Ale myslím to tak, že se podíváme na závtipný video, tak můžeme jít rovnou na to. Privěť. Haló, tady je Adolfín. Što? Jaký što? Tady je VIP Delfín Adolfín, ty kumo, teda kumo. Co si myslíš, že na ty Ukrajině jako děláš? Što? Co děláš na Ukrajině? Ukrajuju. Žádný ukrajovaný nebude, ty psychopatický megalomane! Viděl jsi se v zrcadle? Što? Viděl jsi se v zrcadle? Viděl. A viděl jsi tam největšího souča... Ještě jednou řekneš što? A ty pyro... A ty jsi asi 100% dement! Řekni nahlas svoje křestní jméno. Vladimír. Přesně tak, Vladimír. Mír, mír, máš to i ve jménu, tak se nepouštěj do žádných válek! Haló, nikdo mi volá? Tebe nikdo nevolá, Vlastimile, polož to! Što? Na to nemám. Dragane, není problém. To
To bylo poslední video a jdeme se podívat úplně na poslední. Hodně rychle zhodnotit youtubery, začínáme housem. No, to je jasný, Máško. Kouchal, jeho videa mě hrozně baví, takže jasný, Pesko. Mood, to je jediný slovenský youtuber v tomhle tom hodnocení. A jelikož netočí moc pravidelně, tak si zaslouší Pesko. Miki, jeho videa jsou tak dobrý, že mi dokonce vypalujou zrak. Tady, pokud se na toho bude žívat, tak těm... Pečko. Anička Šulcová, jediná holka v tomhle tom hodnocení. Tě nemá moc hrát. Jako další je tady Méza, jelikož tě už docela dlouho nepozval na svoji narozeninovou oslavu, tak se zaslouží sem do popelnice. Syria Kavi, Ačko. Tohle je jasný Cčko. Destro, Ačko. A Stay 12 je jasný S. Odebírej to další díl. Perfektní kruh? Někteří lidé to zvládnou takhle, ale bohužel můj kruh vypadá jako vejce. Proto jsem zkoušel různé techniky, ale bohužel nezjistil jsem, jak to udělat správně. Proto jsem sedl k počítači a vyzkoumal, jak na to. Stačí otáčet rukou a mít vyrovnané zápěstí. Jo, zvládl jsem to! Takže je na čase udělat turnaj mezi kamarády o 10 000. No, mimo se to teda moc nepovedlo. A uvidí, je to snad ještě horší. Domča, že mi to dal? Ne, ale tohle je nadějný. Jo, perfektní kruh, klikni na odběr. Lidi, tak toto je konec videa. Čau. Ahoj.